Klatovská pouť v autocentru Šmucler. To je 15 000 metrů čtverečních zábavy a atrakcí pro malé i velké a vše zdarma. Skákací hrady, sklozavky, taneční vystoupení, ale i automobilové novinky a předváděcí jízdy. Uvažujete nad koupí vozu? Pouze o pouti slevy až 130 000, příslušenství zdarma až za 30 000 a ještě dovolená na Lipně. 13. července. Autocentrum Šmucler Klatovy. www.šmucler.cz